Dobrý den, moje jméno je Marek Kovek a já jsem si pro já jsem si pro nás připravil prezentaci a artefaktem, který jsem si vybral, jsou kapesní hodinky značky Orkina, které můžete vidět na obrázku. Hodinky jsem si vybral, jelikož je vlastním a mám k ním světový vztah a také to pro mě byl velmi dostupný a byl to pro mě dostupný historický artefakt, který jsem mohl využít a proto pro mě bylo snadné s ním pracovat a získat například dostatečné množství referenčních materiálů. Tak, prvním projektem, který představím, je fotomontáž. Tak tady můžete vidět zdrojové obrázky a výsledná fotomontáž je vidět zde, kde jsem se snažil vytvořit takovou komickou situaci, kde se snažím ukrást tyto hodinky, nebo spíš už jsem ukradl tyto hodinky. A sice je to méně vidět, ale tady vzadu na sloupku je cedulka, na které stojí zákaz krádeží pod trestem smrti. A můžete vidět, že jsem si trochu pohrál s barvami. A můžeme se asi posunout na druhou fotomontáž. Zde jsou opět zase zdrojové obrázky, které byly všechny, stejně jako předchozí, pořízeny v Kolíně u kostela svatého Bartolomě na moje telefonní zařízení Honor 20. Takže ta kvalita není obrovská, ale myslím si, že je dostačující. Tak tady se můžeme podívat na to, že jsem použil efekt rozmazání na pozadí. A to jsem udělal proto, abych navodil pocit, že stojím blíže ke kameře. Tak a tady zase máme opět výsledek, kde se raduji z vítězství a z toho, že jsem získal hodinky a můžete si všimnout, že jsem trochu upravil ten tón barev do také oranžové, aby to bylo také trochu retro. Tak a dalším projektem byla vektorizace. Tady můžete vidět zdrojový obrázek, který jsem v GIMPu ořezal. A tady máme vpravo výsledek toho ořezu. Tak a co jsem provedl v Inkscapeu, tak tady máme můj původní projekt, který jsem poté vylepšil o ten vnitřní strojek hodinek, který je velmi detailní a zabral mi asi největší část celé této druhé části. Tak a pak se můžeme podívat rychle na porovnání jednotlivých automatických vektorizací. A tady můžeme vidět autotrace, a dále detekce hran, kvantizace barev, oříznutí jasu a sledování středu, což dalo vzniknout takovému velmi zajímavému obrázku. A potom dvě vícenásobná skenování, toto jsou kroky jasu a pak tohle jsou stupně šedé, které a tyto dva výsledky jsou velmi podobné. No a na závěr tady mám 3D model, který není úplně kompletní, ale zatím vám tady ukážu současnou podobu. Tak si můžete všimnout u těchto hodinek, že jsem pro texturu toho číselníku využil právě obrázek, který jsem dělal v Inkscapeu, trochu poupravený. A je tady lehce vidět, že vepředu je sklo a lépe je to vidět tady ve wireframe modu na tom obrázku vlevo dole. Je to velmi hustá síť, velmi hustý mesh. A proto jsem ho také odebral, aby byl vidět vnitřek. A přidal jsem také druhý snímek z Blenderu.
Tak a to je všechno a já vám děkuju za pozornost.